obvodní oddělení, dobrý večer. Prosím vás, já potřebuju pomoc, se ztratila Valery. Prosím vás, vyplníme si protokol, vaše jméno, bydliště a rodné nevím, číslo. asi nerozumíte. Jde o život, ona je stará, skoro nevidí a neslyší. Dobře, uklidněte se, popište mi. No, má černou srst a tlačouká prstenku a takový uši jako netopí. No a Valerie, to je nějaký pes, jo? Ano, to je čistokrevná ovčanda, víte. Tak se mi děláte legraci, ne? To nemyslíte vážně. Ano.